Čau! Pokud se ti moje tvorba líbí a seš rád, že jako jedinej československý tvůrce vytvářím dvě videa denně z Fortniteu, tak budu moc rád a budu ti moc vděčnej, když si mě tady dole pravo napíšeš do item shopu a budeš pod tímhle kódem utrácet svoje V-Bucksy. Díky moc za podporu a užijte si zbytek videjka. Můj první koupený skin je Wukong pod tvým kódem a Adame, to potěší, to mě zahřálo u srdíčka, děkuji ti. A co, ty už máš všechny výsledky ze státní maturity? Jo, dneska, když jsem se podíval na mobil, tak první, co jsem viděl, že můj spolužák, který měl nejlepší slohovky, to nedal. A já úplně říkám, wait what? On v životě nedostal ze slohovky pětku. Za celý 4 roky měl třeba jedničku, nejhůř za 3 a on to nedal. Říkám, no tak to jsem v háji. Jestli to nedal tenhle klub, tak to budu v háji. S tím, že samozřejmě pak tam začali přibývat nějaký spolužáci, který taky napsali prostě, že to nedali. A říkám, OK, tak to jsem asi v háji. Já měl nejlepší slohovku za celý svůj život, co jim ji napsal. A s tím klukem jsem se právě bavil a on říkal, já to cítím stejně. To byla moje nejlepší slohovka za celý život, co jsem napsal. S tím, že on neměl vždycky za 1 třeba, jo? Tak říkám, ty vole. Tak to bych se asi na to měl kouknout. A trošku jsem začal stresovat, jo. A víra tam furt byla. Aby jsme měli jasno, přátelé. Víra tam stále byla, jo. On má shieldy, tak to ne. Říkám, no tak to jsem v háji. To je průser. Tak jsem to půl hodiny se registroval, protože jsem nevěděl, co je VP, že a takovýhle. Jsem si to zjišťoval. A hele, všechno úplná pohoda, až na sloh, který jsem měl jen tak, a to jsem měl 14 bodů a minimální počet byl 12, myslím, což jsem měl v oklub, ze slohovky z češtiny, a jinak všechno bomba, úplná těžká, jsem byl fakt spoko, což jsem jako ani třeba nečekal, ze slohu z ANy jsem měl nějakých snad 88% úspěšnost, a já jako nebudu vám lhát, nějak anglicky neumím. A víte, o čem jsem psal? Psal jsem o Jirkových Instastories, s tím, že jsem si to prostě vymýšlel trošku do toho. Myslím, že jsme měli udělat nějaký výlet se spolužákama. Já už si to přesně nepamatuju. Já jsem psal, že to bylo snad Kalifornii. A on tam nebyl, ale to, úplně jsem to poplet, ale prostě jsem psal o umělém safari. Prostě safari, který bylo jakože umělý, ale reálně tam pobíhaly zvířata. Prostě jak to měl na Instastories, on reálně byl v tom safari, v nějakým parku. Tak o tom jsem psal v AI-ně, s tím, že nebyl jsem si 100% jistý, jak se třeba píšou zvířata, jo. Takže jsem docela ztratil dost času na to, že jsem hledal zvířata, přesně, jak se píšou. Jediný, co jsem věděl, snad byly lvy. Ty vole, nesranduj! A prostě nejsem úplně žádnej angličtinář, jo, to vám nebudu lhát, ale měl jsem nějakých 80%, 88% úspěšnosti, takže jsem úplně spokojený. Ta čeština mě překvapila, protože fakt to byl nejlepší v mém životě, co jsem napsal a měl jsem to jako s odřenýma ušima, jo. A jinak všechno pohoda. Všechno ostatní. Z čeho mám radost, už jenom ústní, no. Jako fakt nejtěžší je náš rodný jazyk. Ta AI-na byla v pohodě. Vola. Ale řeknu vám, normálně jsem víc ve stresu z turnajů než z maturity. Normálně ty stresy, co jsem měl na Summer Skirmishi, co se nedá popsat. V životě jsem neměl asi víc stresu. Tak to tady před chvilkou nebylo, ne? Ne, nebylo. Jo, přátelé! A pak, že tahle brokovnice je špatná. To si nechte pro někoho jinýho, hele.
Tahle brokovnice je libovoučka, to je, viděli jste to, viděli jste ten damage? Týpek asi koukal na druhý monitor, nebo nevím kam. O, on neměl žádný loot, to byl nějaký afker, určitě. I když jo, jako měl, nebo jel challenge, jel challenge. To byl určitě nějaký content creator. Teď jsem mu podělal YouTube hru. Říká si, ty vole, oni nás zabili v top 10 nebo kolik, to je v háji. No jo, kámo, víš proč? Protože jsi měl víru. Neměl jsi víru, kámo. A ona říká, do háje, ty vole, že jsem tam nepostavila, já ho viděla. Já ho viděla. Proč jsem tam nepostavila, sakra. Stalina, už jsme na nový hry dost pomalí. Tak už se spíš koukáme na mladí, kterým to jde mnohem lépe. Bůme se nám dá jedničku. Tyvo, ono je nad náma tady už tak, takovou vejšku. Jako já už mám 20 let skoro. Co skoro, za 14 dní dohaj, ty vole. Za 14 dní mi je 20 jako, to už mi pak, tak 25 to už mi to taky odzvoní. To už se s váma budu koukat tady maximálně tak po druhý hodině na upíří deníky. Taky už za chvíli to nebudu moc hrát na nějaký lepší úrovni. Ale Alkane, teď ty jsi to nehrál nikdy na lepší úrovni. Hele, podívejte se, jak jsem úplně rozžhavenej. BOOM! Ty vole. Moc pomalý, ale tak třeba lolko, jako u toho taky musíš mít reflexy, no to je pravda, ale... Ty vole, to bylo, to byl sandwich, kámo, to se mi líbilo. To se mi líbilo! Samo střílí, ty vole, to je zase ten aimbot rozbitej. Vole, to otočil. Kámo, mě to normálně neskáče. Normálně mě přijde, že... Jo, skáče vždycky. Ty vola.
To je dobrý emote tohle. To se mi líbí.